Zdar. Jo, dobře, paráda. Akurát jsem si... Já jenom tady prosím přicházející plavce, aby se zapsali v prvním poschodí, tady ty vorácky klubovní, to je tam modrá tady za vama, kdo tady ještě nebyl, můžou se tam zároveň převléknout a potom zapsat dobrovolný vstup do vody na vlastní nebezpečí a takové věci. A ti, co přicházejí po první a chcou to zkusit, tak ať přijdou tady za mnou, tady na tu stranu a půjdou tady z té strany, jo? Je tam vyvěšený program s časovým rozvrhem, jak kdo do ty vody půjde, abyste šli za sebou. Ale ty ženské dostala zájemně od minulé, tak... Předočkovat na druhou stranu. Syn od Karla Sotoláře, není tam? Vidíte, tamhle nám přijíždí nějaký dravec po řece. A blíží se to k nám, tak musíme začít. Takže dobrý den, vážení diváci. Vidím, že naběží od 13.30. Já vás tady všechny vítám za klub Ledních medvědů Třebíč na pořadí již 10. ročníku ukázky zimního plavání a otužování. No, starosti tady zatím přeskočím. Ukázku pořádá náš klub s podporou Třebíč zdravé město, kde máme od samého začátku velice dobrou spolupráci s paní inženýrkou Vondráčkovou. No a dále je to kraj Vysočina, kteří jsou nám ještě do konce letošního roku nápomocní s reklamou a pozvánkami. Rovněž děkuji za sponzorské dary v podobě plechu buchet od paní Martuškové, Nedělové, Šimáčkové a dalších, kteří nám vycházejí vstříc a moc si toho vážíme. Třebíči první a už téměř před 50 lety se zde otužilci vyskytovali, a to v roce 1972 až asi 1974 tady ta činnost probíhala. Mám tady diplom od pana Jiřího Urbana, kterého tady většina z vás zná a má tady cukrárnu na rohu. A je to první ročník otužilců na řece Jihlavě pod hlavičkou základní organizace Svarzarm ZGP Třebíč Borovina. Je to rok 1972. A cukrárně taky děkujeme za čaj. Podklady otužování, ale zkráceně se dá říct, že se jedná o prokrvení tkání a zlepšení krevního oběhu, což je v podstatě alfa a omega celého zdraví.
Dostupné literatury a informací o prospěšnosti otužování je zoufale málo, neboť vodoléčba a léčba chladem se propaguje hlavně tam, kde za to musíte zaplatit. Lidská sezona se zahajuje už 70 let, vždy první říjnovou neděli na dně propasti Macocha a proplaváním ponorné říčky Punkvy. Cílem naší činnosti je sdružení lidí stejného zájmu a životního stylu s důrazem na klasické otužování pro zdraví. No a samozřejmě, komu by to nestačilo, tak se může zúčastňovat soutěží v zimním plavání, které neprobíhá jenom v naší republice, ale i v zahraničí. Jinými slovy, ten, kdo hledá nějaký adrenalin, tak za ním nemusí jezdit na hory ani k moři, ale může ho mít i tady u nás doma. Já neznám otužilce, kterého by bolela záda z toho, že se máchá v ledové vodě, anebo že nemůže otočit hlavu doprava nebo doleva, protože ho opouknul průvan. No a pokud nevěříte v účinky otužování, tak věřte tomu, že ledová voda odhalí vaše zdravotní potíže mnohdy dřív, než by to udělalo kterékoliv zdravotnické zařízení. Voda, jak někteří vidíte tady na ceduli, má dnes 4 stupně a vzduch 6 stupňů. Otužilci rozdělují vodu do takových 3 částí, a to na vodu chladnou, studenou a ledovou. Takže nad 8 stupňů je to voda chladná, mezi 4 a 8 stupni je voda studená a po 4 stupně je to voda ledová. Takže sice nemáme led a sníh, ale ta voda je studená dostatečně. S otužováním je nejlepší začít v přírodě na konci léta a s postupným ochlazováním vody vydržet co nejdéle. A vidím, že mezi nás přišel, ještě jsme sem nikdy žádného politika, představitele nezvali, je to letos poprvé, a tak bych předal na chvíli slovo a jsem rád, že přišel starosta Třebíče Pavel Pata. Pěkné odpoledne, dámy a pánové, já bych chtěl klubu Ledních medvědů poděkovat za pozvání. O mě je známo, že mám rád veškeré sportovní výzvy, ale musím říct, že do studené vody já osobně mám problém, a proto obdivuju všechny, kteří mají tu schopnost postupně se otužovat, do té vody se dostat. O zdravotních účincích, jak tady bylo řečeno, já rozhodně nepochybuji a pevně věřím, že třeba k tomu také někdy dospějí, ale jak říkám, hrát se musím do čehokoliv, radši poběžím 50 km během, než aby vlezl do ledové vody, ale třeba to také jednou přijde. Ještě jednou děkuji za pozvání a přeji pěknou podívanou a pevně věřím, že někdy se dožijeme i toho, že ta voda bude třeba ledová, že tady bude led, že se vyseká tak, jak to bylo kdysi, takže se tady bude několikrát podívat a že to bude i s trošku sněhu. Takže ještě jednou pěkné odpoledne a krásné Vánoce. Samozřejmě taky a děkuji za povzbuzení pana starosty a seznámím vás tady tak nějak s takovým programem ty ukázky. Takže teď nám ještě tady zahrají rentiéři, potom půjde teda do vody Znojmo, Jihlava, Třebíč, Velké Mezříčí, pak tady bude zase nějaká muzika a pak tady z té strany teda vstoupí do vody naši nejmladší a nejstarší otužilci. Bude to teda jenom asi ty nejmladší, protože paní tady na 80 let se omluvila na poslední chvíli. Jak už tady neuvidíme, tak třeba někdy příště. A potom teda příchozí z řad ty veřejnosti se můžou namočit tady z ty strany u mě, tady u toho vysokého topolu, leží papír, kde se zapíšou na ten seznam
o dobrovolném vstupu tady do ledového rodu a můžou tady ukázat, že teda mají odvahu tam vstoupit. Jinak bych teda poprosil teda rentiéry o dvě, tři písničky a aby nám zahráli. Vyhlášení, že teda hlavně ze zoologické zahrady uprchl jeden lední medvěd a vydal se teda tady podpořit našu ukázku a už někdy ve večerních hodinách tady přišlo takové hlášení, že on byl viděný v řece někde u Francouz, ale jak vidíte, tak to stihnul a dorazil tady na tu naši ukázku i do Třeviče, tak jsme za to rádi. Když tak doplatáme k tomu žebříku a tam můžeš vylézt na vodě. A šerifa, ten nerozumí žetu, a tak tohle ráno mohlo by bej pro tebe dobrý. Sama. Ne. Ne, tomhle, ve Francii. Čemu pohledu ve Francii? Vodníku, teda medvěde, jaký to bylo, jak se ti plavalo? Vodička je výborná, čistá, studeňoučka, trochu paráda. Tak člověk užije. Výborně, děkujeme za zhodnocení. Takže, vážení přátelé, tady vidíme Znojmo a to je holý Petr. No a vzhledem k tomu, že je mírná zima a vodníci u našich jižních sousedů ve Znojmě nespí, přivezl sebou Petr Holík dalších několik duší, kteří plavou za ním. A to jsou... Už to vidím. Nejsou všichni, kteří tady měli být, ale je tady Antonín Matějka. Antonín Matějka v loňském roce člen klubu ledních medvědů Třebíč, který uprchl do znojemského klubu a dnes se na nás přijel opět podívat. Velice soutěživý typ, což dokazuje i v právě celostátně probíhající soutěži zimního plavání. Pane Matějka, zvedněte ruku, ať vás všichni vidí, tak, to je správně. Dále v tom klobouku zeleném je tady Jaroslav Jenšovský. V posledních letech významně oživil znojemské utrčování, rád lyžuje, je náruživým vodákem a hlavně starostou velice významné obce, těsně sousedící s městem Znojmem, a to jsou Dobšice. Třicetkrát cítil bod, když tu vláček zůstal stát. Kde kdo ví, že ten vlak přepadě z kaprňa, že si sám se svým drahou akorát. Jo, že si četl svou tady nechal upohol, a tři děcka říká vám. Ale tenhle přítel hadí, nemám, že se zradí, já vím, ten král tam připrát to sám. Takže já tady vidím, že hlava nastupuje, nebudem tomu vytržovat.
a já jenom tady jmenuji na tvojí hlavě lepší referenci, jmenuji že hlavou a zimní hlavám a příští hlavám hlavou. Morál a vyznavat geocachingu pro nezasvěcené, to takové to vyhledávání schránek pomocí GPS. A Dusil Panel. Právě hodně času pracovně mimo třeba, ale když je doma, žádný trénink nevynechá. Vodák Miloš. Ono bude pomalu. Ono bude pomalu, takže vám ještě někteří nejsou ve vodě. Ale já budu pokračovat v tom představování. Vodák Miloš. Právě s námi druhým rokem. A zejména borovináci si ho budou tak určitě pamatovat a to podvalistí do potřebí. Je každý den už 35 let. Vy, kteří jste ve vodě, tak můžete zvednout ruku a zjistí, o tom se mluví. A tady u té délky otužování bych měl ještě takovou poznámku. Když jsme tady s otužováním začínali, tak nám chodili některé hejdy. Tak odkejte za 5 let, jak budete pokroucený rozmem a já nevím, čím možným. Dobře, to se mi dílo a kloudy mají všichni. A my mrzneme, já musím vás. Dále je tady Kisler Karel. Má rád přírodu, stará auta, tramská setkání, zkusil si i přežití v přírodě a to vše i se svým přítelem, Lubošem Nedělkou, která rovněž dbala na to, aby se její děti otužovaly. Marta nebo Vladimír. Tomáš naším společným tréninkem a trochu složitější, nebo musí dojíždět až za Ratibory, kde rovněž pořádá ukázky o ty žilecké. Máte Miroslav, turistika, tanec, geocaching a tak, než se doplave k tomu slavu a zpátky, tak to trvá 10 minut a to už je pro ten pobyt ve vodě docela dlouho. Sotovář Karel. Ten mimo otužování věnuje cykloturistice, kalupaření a má rád dobré víno. Šeda Leoš. Tady musím zmínit i jeho zaměstnání, neboť je jako ředitel velké základní školy živým příkladem pro schoulosti věnujete z něko zbývající dámy, je rovněž ozdobou našeho klubu. Kocourková Jana. Už jenom to krásné příjmení napovídá hravost a blízkost k přírodě, což celá její rodina beze zbytku splňuje. Členka pražského otužileckého klubu, ale tím možná ještě přijdu na řadu. Takže já děkuju tady všem zúčastněným hlavcům. Diváci nám asi budou říkat, protože na ně vrší. Velmi to nikomu nevadí, ale pro diváky na druhu je to nepříjemná záležitost. Ne, počkáme, budu nechat.
příště bylo nejdu, tak přece jsem se smál, když jsem si vzpomněl, jak váš táta hrál. Tak ani ony se studené vody nezavetrou a vidíte za tento zaštívá. Já myslím, že to bude stačí na tu ukázku, takže nevím pomůže z vody a já si myslím, že zaslouží určitě potlesk. Tak bylo včera, jestli teda chcou premiéři, tak vám ještě tady zahrají něco. Jinak vám ostatním děkuju za účast a příští rok při lepším počasí se budu těšit zase na shledanou. Děkujeme.